Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u dalšího Rivčeku, číslo 12. 4. série. Tohle je díl 99. Jsme jeden díl od z tého dílu Rivčeku. A to je samozřejmě důvod k tomu, no dobře, tak oslavu dáme až ten díl z tý. Zase klasická sestava, Davko, Unifortenu, Morče. Fildo, ukaž, co máš na sobě, ty jsi to ukazoval už mě, ale prostě šustákovka Lidl, jo, ale v setu, kamarádi, v setu. Vy nevíte, že Filda mají kaloty prostě Lidl, akorát nemá boty teda, a ale... Ty mám venku na chodbě. Fieldovi chodidla, by the way. Ale... To, to, je na oslavu 99. <laughs> dílu. <laughs> to bude, co bude za že jo? Máme chodidláče. A ještě uh, byla to, Nebezinka. Ne uh, Rozinka. Rozinka, Rozinka! Rozinka byla venku. Kde je Rozinka? Už no, není byla, venku? Ale už byla deportována. God damn. Místnost vedle. Dobrá. Nepište v tomto dílu ještě Rivček Křiček, jo? Nezjeví se, Rivček Křiček, kdo je v tomto dílu. Možná snad doufejme jenom v také ty zvuky malého běhání v kolečku. Který doprovází občas díly. No, uh, kamarádi, co dneska budeme dělat? Dneska se samozřejmě podíváme na uh, vaše komentáře na konci. Vyhlásíme zase vítěze ze Skinchardu. Platí, že můžete s náma teď vyhrávat Skinchardy díky dohod partnerství, takže za každý koment, tak jste ve slosování. Vždycky to budeme losovat na konci dílu. Podíváme se na Lecko, podíváme se na Masters, podíváme se na skorumpovaný Větnam, na absolutně na ligu v rozkladu, takzvaně. Uh, podíváme se na novinky ze Světalíkov Legend, co se týče Champion. Že je nový Skarner, Smolder nám absolutně ničí hru a další tyhle zábavné, zajímavé věci. No ale začneme Masters, protože teď právě druhý, druholigový tým, který máme, tak za teda postoupil do finále, nebo ten, co postoupil z druhé ligy, minulý split, tak v tomto splitu, postoupil do finále, postoupil přes Entropic a je v EMA Masters. A je to o to sladší pro Reininga, který byl na začátku sezóny nechtěné zboží, teď je ve finále s Vitavském po druhém v řadě a je v EMA Masters. No a hlavně se ukázalo, že Glor tedy můžou porazit entropik. Zajímavá série, protože ty první dvě hry tak byli od Glor prostě hodně dobrý lolko, čtvrtá hra tak byla ubojovaná a pak se jenom nechali absolutně stompnout. Já jsem se v té sérii hodně bavil a vlastně nejvíce mi líbilo, než to přidám klukům, to, jak Filda říkal, že ten, co zapl tu sérii, tak se musí jako extrémně divit, kdo to zapl ve třetí hře, kdy Glor vedli 2-0 a dostávali od Entropiku to, co jsme vlastně čekali každou mapu. Jo, to jako, co se dělo, bylo šílený a teď mám tu čtvrtou hru, kdy Entropic vypadal jako ten tým, minimálně herním projevem, který není favorit, který není zkušený a který neví, co má dělat s lidem. A naopak Glor vypadali jako ti vele zkušení, kteří i přesto, že jim to nevyšlo, tak do toho comebacknou. Hráli prostě agresivně, hráli dohromady, nebáli se toho a překvapili v té čtvrté hře, která mi teda zarážila úplně nejvíc, protože jsem měl za to, že to Entropik dotáhnou minimálně tohle a že půjdeme na 2-2. Že se nám ta série ještě protáhne, ale fantastický odgovor, že tohle přežili. Že našli ten comeback v téhle, v téhle hře a jo, říkal to Reigning, že možná tahle sestava Entropiku není tak silná jako ta minulá, což samozřejmě to jsme říkali i my. A je to pravda, ale já jsem typoval 3-0 a individuálně možná jsme viděli rozdíly, individuálně možná minimálně na některých linkách byly Entropic lepší, ale tou týmovostí, schopností hrát fighty. tam byl lepší Glor, draftama se měl taky výrazně líbily víc Glor, takže zasloužený vítězství je zasloužený finále automaticky. Hmm. Jo, skvělá paráda najednou, to hlavně dodává velkou zajímavost těm playoffs, že jo, A protože často v rámci playoffs máme tu jednu jistotu, kterou jsou Entropic, ale už tou jistotou takhle nejsou, protože Glor čeká i finálku. Ta série už jenom to, jak Glor urvali první mapu, i v jakým tempu, tak uh, to byl dost drsný start. A prostě, když člověk říká, že se do toho Antropo, jako dostanou, no a pak už čekli 0 a Třetí hru tam Glor měli kompoeci, kdy se oni sami nemohli moc projevit, která jim jako dost svázala ruce, což napravili nakonec do té poslední mapy, kde si zase pěkly něco víc podle sebe, co jim prostě funguje a právě Entropic, kteří vypadali dost odlišně než v základní části a ty dobré věci a ty tendence, které jsme mohli sledovat u Entropic, tak jako by se nám docela rozply rozplynuli do té BO5 série. Naopak Glor ti dost sadili právě na to, že se nezalekli tu hru a že Entropic opravdu nepůsobili. Tak jistě to Glor to několikrát trstali a i to, jak to sekali s Ramblem z začátku té série, než pak Entropek došlo, že tohle prostě musí banovat, tak to Glor hodně získalo té série a stejně tak i třeba Mystics na Real, že jo, ty první hry, byl hmm. fantastický a i když jo, třeba Envy to měl některé linky těžší, hlavně s tou a hry do Oriány, tak byl schopný se pak vždycky dostat zpátky do té hry a dělat neskutečný Braigl a to, že Entropic nevyhráli, že jo, s nějakým 500 plus s takovým smoldrem, to je, to je crazy, protože na druhé straně se takový raining se senou a taky neskutečně býstil a vlastně Entropic Frontline v té poslední hře ani pomalu neexistovala, ale nebyli taky moc schopní tvořit ty fighty dobře pro Strodeho a pak už v tom posledním, jednom z těch posledních fightů, že jo, tam meni už plašoval i a snažil se s tím prostě uh, s tou Orianou najít nějakou crazy shockwave, ale to už se taky nedařilo. Takže pak už Entropek museli dělat hodně Takový uh, hodně jako plán, záložní plány, aby se nějak dostali zpátky do té hry. Dva talking pointy, na které tady narazil Tom. Tak uh, pojďme si je vzít postupně první z nich, tak uh, je Mystics, který naskočil za Onlyho a nebylo to plánovaný. Protože uh, Glor tak měli v plánu ještě hrát s Onlym, Only se ale nepřipojoval, měl nějaké problémy. Prý s počítačem, vy to asi budete vědět uh, přesně. Jo. To jsem tam nezaslechl uh, úplně tedy přesně já, ale měl tady nějaké problémy a Mystique se ten hráč tady ale pojede i do světa, že jo? Takže vlastně mm -hmm. to je i ta super ukázka toho, že Glor jsou vlastně v té náhradní sestavě v ozovkách připravení. Samozřejmě ex LCS EU support, LEC support, takže to je velká paráda, že jsme měli vlastně duel Denika a Mystika, že jo? I v tomto ohledu. A ukázal se skvěle, ať byl připravený nebo ne, tak ukázal, že je to prostě výborný hráč a my jsme už tady diskutovali, jestli je to posila pro Glor, nebo jestli to je škoda, že Oni nepojede, ale je to pořád ex LEC hráč. Vypadá to jako posila a hlavně Reining říkal, že s ním odehráli dvě mapy zatím a že tohle byla že jo, třetí, čtvrtá, pátá a šestá a mluvil o něm hodně pozitivně, hodně si ho vážil a měl radost z toho, že si s ním mohl zahrát a já si myslím, že to klidně může být upgrade takhle z jedničky, že Díky těm zkušenostem, který Mystique má za celou svoji kariéru, takže to je hráč, který se dá téměř zasadit do každého týmu a hrozně mu pomůže. Minimálně svým callingem, minimálně svýma zkušenostmi. To se dneska ukázalo, protože takhle dobrou synergii jen tak nevidíš ani v týmech, co spolu hrajou hrozně dlouho. A tady byl schopný Mystique synergizovat s čtyřma hráčima, se kterýma odehrál dvě mapy. Což, což je šílený, že jo? Mm -hmm. Jo, jo, a že jo, i na té botany to vlastně bylo dost jako v pohodě, uh, protože viděli jsme, čeho jsou schopní, že v základní části Strode a Denek, co jsou schopní udělat nemě botlinkám, ale Renek a Mystique si udrželi to, co bylo potřeba. Taky velký vstup do té série měl Joka, uh, a celkové spuky mě taky přišel, dost jako minístej v těch situacích, když se třeba dostal na to volebéra, tak to nebylo úplně ono a nepřinášelo to, co bylo potřeba, naopak Joka, ten uh, byl schopný se víc uh, v té sérii prosadit. A jo, já jsem i tak chvilku po té sérii, že jo, když jsme šli s Wildou dom, tak jsem přemýšlel, jak vypadal Glor, kdyby hráli s Onlim, že jo? což je něco, co se nikdy nedozvíme. Mm -hmm. Ale to takhle dávám jenom jako do vzduchu, že jestli jako Mystics fakt třeba byl jeden z těch velkých faktorů, proč dneska Glor porazil Entropic, a že to byl prostě ten klíč, který unlockne ten potenciál uh, Glor. Možná jo, možná ne, ale je to, je to taková zajímavá skutečnost, kdy i podle toho rozhovoru s Trainingem, tak ten hodně silně vnímal ten pozitivní vliv Mystique se, takže určitě to nebylo jen tak. A, a že jo, nechci takhle jako dávat dolů onlyho, ale třeba právě bez Mystique se by to třeba dneska nezvládli. <laughs> že jo? Mm -hmm. uh... Souhlasím s tím, že si myslím, že to je velká posila myslím si, že třeba ne, že Mystic tomu mohl dodat ten speciální spice navíc, protože obě dvě hry Entropiku proti Gloru nebo obě dvě hry Gloru proti Entropiku určitě byly pro Glor v určitých fázích hratelný, hodně na to vlastně naražili i hráči Glor v rozhovorech, že tam přesně znají ty místa, ty slabé chyby, ty slabé momenty, který když tedy vykryjou, tak že by mohli hrát proti Entropiku, ale na druhou stranu tak to nikdy neukázali. Tady se to ukázalo, ukázalo se to v těch klíčích mu ještě především makro, že jo, který uh, v těch hrách třeba v setupek objektivů, především té čtvrté hře za mě, tak mohlo být klíčový. Myslím si, že tam mistý hrál tu úplně nejklíčovější roli z celé série. a myslím si, že ten rozdíl tak uh, tam byl vidět minimálně v tom pohybu, v té nebojácnosti a i v té motivaci to uhrát. Bylo to fakt uh, hodně zajímavý. No a druhý talking point byl Smolder v téhle sérii, který neměl takový vliv, trošku nám zapadl. A ačkoliv tedy to byl ten čempion, který jsme se takhle obávali v téhle sérii, měl tam tedy hrát tu výraznou roli, tak když už se dostalo do té pozice, kdy to vlastně měl 1v9 vyhrát, tak se Reiningovi podařilo ho přes range seny, přes ten stacking, tedy eliminovat. A vlastně ukázal, že ta sena je teď tím asi nejvodnějším pikem. Ta sena měla brutální prioritu navíc v sérii. Jo, já, já, já si myslím, že ty drafty byly obecně hrozně zvláštní od, od Entropy dneska, že úplně neměli svoji tématiku a že dohromady nedávali moc smysl a že tady Smodr v lejtu byl úplně na to sám, ale úplně, včetně positioningu a včetně kupování prostoru kde je prostě Renekton. A, je to samozřejmě i chytrý draftování od Gloru, kteří prostě měli čtyři damage dealery. A ve chvíli, kdy měli čtyři damage dealery, tak tam byl Maokai, byl tam Volibear a byli tam Renekton, kteří normálně mají fungovat jako aspoň částečně frontlinka, ale v moment, kdy tam je takováhle hromada damage dealeru na druhé straně, tak ty rozhodně nemůžeš dělat ten step up, ty nemůžeš dělat frontline. A reálně takhle teda byly tři šamponí, kteří dělali zatraceně málo. Byla tam Oriana, kterou se nepodařilo využít a potom na to byl Smolder sám. Takže já si myslím, že to bylo i v rámci toho, jak byly ty head-to-head -head kompozice nastavený, že tady úplně neměl Smolder možnost zazářit, neměl tady úplně prostor v tom lateu. I když měl 500 stacků plus, to sám uhrát což samozřejmě je zajímavý. Líbí se mě ten point s tou senou, myslím si, že se na tam určitě hrála velkou roli, že ten range kolikrát že může být i důležitější než damage a já jsem rád, že jsme teda viděli v lejtu tu senu, která je úspěšnější, protože to není něco, co jsme úplně tradičně dostávali a vidět Smoldra Smodra takhle si zoufat v lejtu, v pozici, kdy si vedl o 5000, měl si 3 na draky a stejně prohrát, je hodně zajímavý a hlavně třeba v tom takhle že o zrcadle oproti té hře, kterou hraje G2 a Fnatic, kde to víceméně bylo naopak a vypadalo to, že to smodr klině může vyhrát solo. Mm -hmm. jo, jo, je to tak a už i v rámci té uh, že jo, právě Reining, když tu první se co měl v té sérii, tak tam nebyl, tam hodně často umíral a bylo tam dost chyb, tak tahle se nahrá, to se Reiningovi podařilo, byl tam vlastně, ta jedna jediná smrt byl ten odchyt, že jo, kdy ho no, tam Entropik překvapili vlastní džungly, když jsme tam měli ty neustálý točky kolem Barona, ale jinak Reining pozicoval tak, jak bylo potřeba, že jo, dával to poškození znovu, to byl ten botrk se na build, který takhle není úplně, není úplně obvyklý, víme, že se to dá hrát, že jo, já jsem to poprvé viděl vlastně u Strudeho, v jedné z těch byl odniček. a v téhle sérii se nám to dost ukázalo, že to je ta preferovaná cesta pro oba Marksmeny, jak stavět cenu a vypadalo to jako velice, velice dobře. A taky ta ještě ta věc, kdy Entropik vlastně v rámci té nejistoty, že ono jenom té herní kolem těch objektivů, nebo jak vlastně hrát ty teamfighty, tak i ta selekce strany, protože Entropic zašel na blue side, tam prohráli, jak si řekli, a, tak půjdeme na red side, tam jako získáme něco, pak jako taky prohráli a řekli, no tak dobře, tak půjdeme zpátky na blue side, teda tam, kde jsme začali. Mm -hmm. Takže mm -hmm. i z tohle šlo vidět, že vlastně Entropic nevěděli, co přesně chcou, a tak trochu z zaběhu se vlastně snažili tom zorientovat a vlastně udělat se v tom pořádek, což uh, takhle nejsme úplně zvyklí Entropik výdat. A často, když už teda entropik jsou zaskočení svým oponenty, což se pořád čas od času stalo uh, u těch různých sestav, tak jsou schopní honem rychle udělat ten plán a dostat to na svou stranu a dostat to pod kontrolu, což se podařilo možná v té třetí hře, kdy entropy teda vyhráli early game a pak to dotáhli. A tu čtvrtou hru early game sice vyhráli, ale... Už tam nebyla ta dobře zahraná mid game, byly tam nějaký chybky, Glor trestali a dostali se zpátky do toho zápasu. Mm -hmm. Za mě tak ta nerozhodnost byla taky zajímavá, jsem rád, že na to v draftu narážíte. Co to ale znamená pro Entropy dál herně? Jsou entropy, tedy ohroženi směrem k zápasu Unity nebo k zápasu ve finále, musíme to říct. Potaz to, že budou mít tedy dvě série ve Svitava, který můžou být triky, ať už právě tím technickým zázemím, na tož už Entropik jednou narazili, a nebo samozřejmě tou nervozitou teďka, protože Entropik hrají tedy v pátek o MMA Masters, a nebo nic takového nečekáte. Hlavně teda na to finále samozřejmě, k tomu Anglo Unity se ještě můžeme dostat, ale co směrem k finále a k tomu rimeči s týmem Glor, byla tohle určující série, hlavně co se týče teda Uh, jenom tak jako musím uh, si tak uh, říct, že Unity je mi trošku líto. Myslím si, že Unity si tak trošku rvou vlasy. Uh, ne teda jako z toho, že teda nemají uh, Glor, když Glor hráli takhle, že jo? Protože to se jako asi nemůžou úplně stěžovat, uh, že teda nemají Glor, že by porazili. Ale spíš jako nečekali, že to možná bude až takový problém, ta to dvojka, že vlastně Unity i Entropic budou takhle, pardon, Glor i Entropic budou takhle silní, nejedou prostě Unity do světa jen na výlet za této formy. No tak jako viděli jsme, co se stalo dneska, že jo? Taky jsme byli si docela jistí v tom, že to Entropic zvládnou a samozřejmě jo, Unity rozhodně, že jo, ta to předvedli v té základní části se nedá úplně srovnávat s tím, co předvedli Glor, ale úplně výletem bych to nenazval, já si myslím, že pokud jen, jako Entropic teď asi ví, jako co fixovat, ví na čem zapracovat a asi Unity nebudou schopni je dostat jako do takového tlaku hlavně, což by Entropic měl dát větší pohodu, ale pořád já si myslím, že Unity budou schopni něco předvíst proti Entropic. Nemyslím si, že dostanou úplně jako třikrát jednostranně na budku. Doufám taky teda. Hm. Já, já, jsem zvědav, já jsem zvědav. Já mám hodně otázek o Entropik kde dnešní příprava se nepovedla, nebo co se stalo, jestli to byl prostě špatný den, nebo jestli to nesedí stoprocentně. To jsem hodně zvědav i co věd, na tu přípravu, kterou takhle Entropik budou mít na event. A zase jo, obě moje predikce byly odporně mimo. Úplně jako odporně disgustingly špatný, takže Uh, to, co řeknu, může klidně znamenat opačný opak, ale teoreticky by to měla být hodně jasná série na stranu Entropic. Myslím si, že tohle pro ně bylo varování a že z Unity by si poradit měli. Myslím si, že opravdu typologicky i zkušenostmi nevidí moc angle na to, aby se Entropic nějak sesypali, nebo aby jim tahle série uh, nějak nevyšla. I když na druhou stranu, dneska jsem si taky nemyslel, že třeba ta čtvrtá hra může vypadat tak, jak vypadala, protože Entropik jsou zkušení. Což teda se očividně stalo. A spíš bych se ale stejně díval s Entropikem zpátky na tým Glor, ne, kde v tuhle chvíli si myslím, že musí mít hodně otázek, protože Glor určitě ještě za sebe můžu dostat víc. Ty musíš toho hrozně moc dohnat, individuálně jsi tam měl určitě zajímavý situace, ale a možná drafty nebyly ideální, možná strategie nebyla dobrá, týmovost se úplně nepovedla, rozhodnost hlavně nebyla na tvé straně dneska. Takže Entropic v tenhle moment mají 10 dnů na to, aby se připravili znovu na tým Glor a může pro ně být hodně nepříjemný, že ještě předtím je čeká tým Unity, které určitě nebude zadarmo. Mm -hmm. Nebo příjemný, možná spíše to podle mě, když jsou to jako dvě bio pětky ve dvou dnech, tak si myslím, že to je příjemný. Protože ano, pokud to nebude za možná to bude těžší, možná to teda bude těžší, jsou ohroženi pořád nepostupem. Na druhou stranu, tak budou pořád obrovští favorité, měli by to zvládnout a pak budou sehraní už teda na stage ve světavách. Já si myslím, že to je teda velká výhoda v té situaci, kdy jsou to dva dny pro Entropic. Ale to je takový no, to jenom pocitový. No. Jako já nevidím, jak je to výhoda pro Entropic hrát proti týmu Unity? Best of 5. Ne, hrát na stage, říkám, že po... ale pokud vyhrajou samozřejmě. Tak tohle. Nevi, nevidím jaká je výhoda hrát pro Entropic Best of 5. Jako reálně... Ono, ono to samozřejmě je to vždycky otazník, jestli to je výhoda nebo nevýhoda vlastně. Zvlášť, když jsou to dva dny po sobě, ale... Já, já si nemyslím, že by z toho měli benefitovat. Jako tam ti hráči mají být mega zkušení, možná strode není. Ale i Strode hrál prostě hry na stage. I Strode má takhle něco za sebou. Má prostě za sebou Denika, má spolu spoustu zkušených chlapců a, a to je ten den, kdy prostě je tam ta bezdov pětka, kde ti něco potenciálně hrozí a to, že by se asi měl připravit na i tuhle sérii, aby si ji nepocenil, si myslím, že je nevýhoda proti tomu, bys mohl jet týden a připravovat se jenom na tým Glor, který bude extrémně nebezpečný. Hmm. Hmm, jo, taky bych to nebral asi jako nějakou velkou věc, protože nejvíc, jak teď tropek se můžou posunout, je po té dnešní sérii proti týmu Glor a pořád ten tropek nějaký ty očekávání máme. A když samozřejmě připravit na Unity se rozhodně budou muset, tak uh, teď mají jako dost materiálu, uh, kde se můžou poučit, co udělat proti Glor příští, aby to... Nedopadlo tak, jak, jak teď v těch playoffs. Mm -hmm. Finální predikce. Entropic Unity, série tedy o hlavní EMA Masters, o finále It Point Masters, jasně, ale hlavně EMA Masters v případě obou týmů. Měla by být za mě teda jasně pro tým Entropic. Myslím si, že nestratí ani jednu hru. Myslím si, že ne. A to jsem tady byl ochotný dneska položit. Unity proti Glor, ale to, co předvedli Glor, zaprvé ve finále, takže nemůžu. A za druhé, mě jako přijdou až tak silný tým, který by to prostě měl zvládnout 3-0. A pak v finále proti Glor si myslím, že Entropik napraví. Myslím si, že napraví a vyhrají 3-1. máme vlastně ještě čas, že jo. My ještě mhm. jeden podcast mít budeme, než budou svitavy. Ale tam už to asi jako nebudem tolik probírat ale, vlastně. <laughs> a já, já, právě jako si nejsem jistý tou Rematch sérií. Mm. Já řeknu to, co jsem řekl dneska na streamu, že 3-0 Ale už jsem dvakrát typoval 3-0 a vždycky to padlo 3-1 na druhou stranu, takže... <laughs> kdyby se stalo tohle zase, bylo by to docela vtipný, ale... Já to, ne já, já to nevidím jinak, no. Je to, je mm. to na na za mě na Entropiku, aby si to pokazil. Jo. Jo, za mě taky pořád 3-0 proti Unity. A pak, i když dneska to Entrobek nevyšlo, tak pořád je držím k hodně vysokému standardu, který si myslím, že oni budou, budou, schopni ukázat a že ten finální rematch půjde pro ně. Ale bude to ostrý, no. Klidně bych typlal nějakých 3-2 nebo něco takového. Mm -hmm. Tak uvidíme, dejte nám vidět i video, komentářů, jak tyhle série vidíte, jak vás třeba překvapilo to, jakým způsobem se dneska prezentovali Glor a jestli zamíříte do světa, to si ale rozebereme klidně i potom příště, nebo připomeneme. Podívejme se samozřejmě i v krátkosti na Challengers. V Challengers tak se nám rozeběhly playoffs. První kolo tak zvládla Estuba proti Mavericks, to jsme tady měli. A potom tak Delta Syndicate porazila Hearts 3-0. S tím tedy víme, že Hearts jsou pryč ze hry. Mavericks zůstávají proti Delta Syndicate. Já jsem tu sérii bohužel neviděl, jenom tedy reportu výsledek a další série, očekávaný vývoj. Máte k tomu v kluci, v krátkosti něco ke druhé lize. Jenom bych chtěl poděkovat, že někteří zástupci týmu jste se nám ozvali, potom, jak jsme minule mluvili, jsou z toho aspoň pro mě docela zajímavé diskuze. Doufám, že jsem odpověděl na všechno a mám teď rozšířené informace. Určitě se tomu pak budeme věnovat pořádněji na startu druhého splitu. To bude důležitější. Teďka si myslím, že už to zase tak důležitý není. Jo, já si myslím, že si počkáme na celý obrázek, že vlastně nám pokračuje to, co jsme čekali, že Estoba bude vypadat dobře a že Delta Syndicate pořád je hodně zajímavý tým a proto porazí Hearts. Myslím si, že se týče očekávání tak jsme jich navršili a teďka bych si počkal na ty poslední dva zápasy a pak to spíš s v tom dalším díle. Mm -hmm. Jo, za mě asi jenom tak krátce, Hearts hodně doplatili na drafty, DS je kompletně jako převálcovali v každém draftu, možná ten poslední byl lepší, ale tam Hearts hodně ztráceli a i herně vlastně na top lane a na botu, uh, tam to nefungovalo, on byt jungle, že mohli být radši za potahy, ale ti nedokázali být tak rozdílový, zdaže že se ti hroutil zbytek mapy. A Estuba Mavericks, uh, No tady bych to jako mohl hodně ztrácet, ale hm, řeknu, že druhá hra téhle série, tak ze svých, já nevím kolik dlouho pět let, něco takového. tak jsem nikdy nebyl víc nasraný na nějaký tým. Nevím, jak je možný, že někdo předvedená na driftu to, co tam prováděli Mavericks, ale bylo to, bylo to naprosto odporný. Byl, byl to jako bizár největší, co jsem kdy viděl, nechápu jak tým, jak může tým, který jde hrát kompetitivní jako hru, hrát takhle. Bylo to jako hodně bad a absolutně jako nerozumím ne, ne tomu, co, co, tam probíhalo. O to zvláštnější ještě bylo, že Maverick se pak zvládli dostávat zpátky do té série. A málem to dotáhle do páté mapy, by se to nezahodili. V té čtvrté docela hloupě. Takže to byla jedna asi z nejbizardnějších sérií League of Legends, kterou jsem kdy mohl komentovat. A teda doufám, že Mavericks začnou hrát víc jako tým, protože to, co dělali tu první a druhou hru, to mě bylo fakt špatně jako upřímně, <laughs> nevím, jak je to možný, že druhý tým z druhé ligy hraje jako... Hůř než solo, SoloQ je stokrát lepší makro, hej. Hmm. To byl silný názor. Teda, uh, já jsem to viděl taky a uh, ty jsi to tam dával docela dost najevo, i během té hry, to si pamatuju, uh, bylo to šílenosti, to beru uh, a bylo to takový jako hodně teda, hodně divočácký ve stylu Challengers, no, uh, ale v tom hodně špatným smyslu, no, ale jako takhle silnej pocit z toho nemám, ale pamatuju si, že to byla fakt jako velká zábava. Vím, že si to tomu jako hodně nelíbilo, no. Ale ty jsi na namyšlený od té doby, co jsi v Challengeru. Ty od, všech teďka chceš A tak co byl v Challengeru zase, tak od všech chceš prostě zase hrozně vysoký standard. Takže, takže tak, no. Musím, musím trochu jako snížit, no. Zapomněl jsem, že je to druhá liga, ale... Za mě Mavericks teda překonali všechno, co já jsem kdy viděl v kompetitivním League of Legends. V té druhé hře jako zvlášť. Jo. Ona docela sranda, jenom já takhle, taková soukromá věc, zase poznámka, že když si tak jako vezmete, že Tommy vlastně z nás všech jako komentátorů, co se tam tak na pointu točí, točí a tak dále, vlastně jako jediný hráč, co tu hru jako fakt umí hrát, tak je hrozně vtipný opak vidět, jak se vzteká u tady těch her, protože já si vždycky představu nebo, nebo, vidím jako to, že ty máš jako trošku to myšlení v nějakým tom stylu, že jo, a to, jak se ta hra hraje a hraješ to prostě každý den na ty nejvyšší solky úrovni, plus to hrál kompetitivně, tak o to víc mě vlastně baví tvůj káz, když je fakt ta hra jako takhle štve. Já bych si přál víc takových her, kdy se naštěš, protože je to takový uvěřitelný, že jo? My, to bych my... Jako, když, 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 jsme na nasraní... Ne, já vím, ale když jsme na ne. prostě já, ne, Filda, ne? Honza, kdokoliv, tak jako to je sice dobrý, ale jako... Na co můžeme být my na selení? My doslova prostě to běháme jak absolutní zvířata na úplně nulový úrovni League of Legends, ale mě se líbí, že u tebe je takový hrozně autentický, no, jsem to chtěl tady vyzvěhnout. Já to běhám v Challengeru zase, že jo? Jsme jo, vlastně tak... Stejní všichni. Jako, jako, jo, ale prostě je to, je to úplně jiný pocit z toho castu potom. To jsem si to je jako všiml. Naposledy, teď jsem potkal Irrelevanta a šel jsem proti němu 0 14, no. <laughs> to, je, to, je, jedna, z mých, to je moje, jedna z mých posledních solo Q experience. Ale on má formu. No, ty jsi, ty jsi šel 0:14 proti Edelvantovi, já jsem šel 0:14 proti Vojtek 14 plno, že jo? To je, to je, to je rozdíl My mezi jsme náma. Já, já, jsem, já jsem boto fragoval tři hry v kuse včera s Matřské Navkou, takže. Jo, Filda nám šel 0:14 na Vertigu zase, jako včera. Na, to na, pravdě, na Silveru 2. Tak odporný to nebylo. Tak odporný to nebylo, ale jako. My, to vonču, no. my nejsme stejní. Uh, jdeme na lecko, jdeme na LECičko, podívat se samozřejmě na ligu, která uh, vás zajímá úplně nejvíc. No uh, v rámci uh, LECička tak uh, zajímavá situace, protože tabulka vypadá takhle na první pohled jako ze starých dobrých časů. LEC a ULCS League of Legends na prvních dvou místech. Fnatic G2 Esports, oba dva týmy 5-1. Pak G2 2, Heratic se konečně docela daří. Myslím, že Trim by nakonec tomu hodně pomohl, našli tvář. Padají moc pěkně, 4-2. Vitality taky se znovu zrozeným hillem, tak mají docela slušnou formu, taky 4-2. Potom SK, BDS 3-3, Carmine Corp, Medlines 24 2-4, Giant X a Rogue 1-5. Začal bych od spoda jako bohužel smutným konstatováním, že Giant X jsou by far nejhorším týmem této sezóny. A to jako není ani těsným způsobem. Ve všech relevantních statistikách i v tom herním projevu obecně, tak Giant X jako brutálně vytírají ten spodek. A je to bohužel hodně smutný pohled samozřejmě pro české fanoušky, ale asi je čas si to říct. Asi je čas končit s deluziálnem a Čas si opravdu otevřeně říct, že my, bojím se, že kluci jsou v ohrožení čeští a že si, Giant Tech jsou v ohrožení. Já, já jsem se o to snažil, když jsme dělali ten tier list, aby Comet fakt dali dolů, protože myslím si, že i ten minulý závěr a nevypadal vůbec dobře a ta synergie byla off. Patrick má jeden z těch nejhorších roků. Myslím si, že tohle je nejhorší rok v LEC. Pokud se něco nezmění, Ignár udělal jeden z největších obratů z fakt dobrýho hráče na fakt špatného hráče. Jackis není konzistentní, Peach není dostatečně dobrý jungler, a ne. Odvámne... Nevím, o tom asi nemůžu říct jako nic úplně mega špatného, ale v tom součtu. A uh, představit všechny tyhle individuální záležitosti, které jsem vyjmenoval, tak to je nejhorší, hra, největší, nejhorší věc, pardon, nejhorší věc je ta jejich souhra a schopnost hrát dohromady. Myslím si, že to je opravdu, opravdu nízko. No, jako Rogue jsou taky úplně odporný tým, by the way, mm -hmm. ale jsou tam pozitiva možná větší, ale nejsem si jistý, jako nejsem toho fanoušek, ale ale jako jo, v tuhle chvíli oba dva tyhle týmy vypadají jako bottom two. Já než to pustím Tomovi, já ti dám ještě to, co bude líp jít k Tomovi, k diskuzi, nebo v těch statistikách, mluvím o tom, že hele, jasně jsou to statistiky, ale o něčem to hovoří, třeba v KDA, tak uh, jsou Giant X uh, na šesti posledních, všech pět hráčů je na šesti posledních místech, je tam jenom Zulis, jo, mezi něma. Je to prostě, ten, jako až takhle vypadá ten tým, ono to nevypovídá ono to vypovídá hlavně o tom, že oni ty hry prostě prohrávají brutálně, ty hry nejsou even, ty hry jsou prostě hrozně špatný. Hmm. Hmm. je to tak a GX, je to furt, je to jenom pokračování toho zemního splitu, že jo, to platí podobně jako u týmu Rogue, GX ponechali se stavu a jenom teda šel ven Hidon, kdo ví z jakého důvodu, ale furt se v tom GX plácají a je Hodně, hodně smutně se na to kouká. Našli aspoň teda tu jednu výhru s tou teamfight kompozicí, ale teďka GX, fakt ta soura, že jo, to jenom tam necítíš vůbec žádnou nějakou jednotu z toho týmu. U Rogue tam to cítím aspoň trošku víc, ale taky hodně her vypadají Rogue, že je tam jediný fin, který jako by chce hrát, který hrozně jako běhá po té mapě a jako něco extra dělá a zbytek jeho týmu jako, že my nechceme hrát. Mm -hmm na fin to tam kliká sám. Je to, je to dost smutný příběh. U GX právě, no, Paťa asi jedno z nejhorších hráčích období, co kdy měl. tože měli jsme tady dobu, kdy jsme mohli říkat, jo, Paťa je dobrý, ale zrovna má kolem sebe horší tým. Pak jako dostal konečně nějaký ty šance, ale teďka to jenom, je to, je to jenom špatný. Do toho pitch, který za mě je jako asi úplně nejvíc disconnected ze všech hráčů týmu GX. Tak někdy Kdyby GX měl aspoň junglera, který by byl schopný tu hru dát, nějak dát dokupy, tak možná by to vypadalo nějak jako trošičku líp, ale za mě Peach vypadá jako kdyby ani nebyl na stejném žlebu, když prostě GX hrají svou hru. To je prostě... Je to, je to, je to smutný, jo? se na to kouká a asi, asi to nevypadá, vypadá to, že naši bottom dvojku máme, máme jasnou. Mm -hmm. Já bych, no, jak tady Fela řekl Ignara, já bych nevíc asi bešoval Ignara. Možná, že Paťa, aspoň jako jedna taková polešující okolnost, že s tím Ignarem prostě to není úplně jako jednoduchý, vypadat jako decent, uh, ale prostě to vypadá, jak to vypadá a jo, je to obrovská škoda. Především ten decline i píče, tak je takovej dost nešťastný zrovna v tomhle období. To je, to je prostě unlucky kdyby třeba aspoň ta topside se předváděla v nějakým hodně pozitivním světa, tak OK, ale Giantex to teda brutálně nefunguje, a potom dvojka přesně jak říkáš. Tak je jasná. Třeba Karmín Korp zase tak příšerně v tomhle splitu. Samozřejmě mají dva čtyři, whatever, ale prostě zase tak příšerně vypadají Medlines. Udělali taky ty ale neřekl bych, že prostě vypadají hrozně. naopak bych řekl, že jako Fnatic vypadají docela dobře, G2 vypadají prostě docela dobře a s tím, že vypadají dobře i Heretics a Vitality a je tam ten střed SK a BDS, tak vlastně je docela těžký jako v tomhle splitu být na těch top příčkách, že tentokrát to jako je, je že, že, ta úroveň se zvedla a o to hůř bohužel vypadají ty týmy, co se nezvedly. Nemyslím si upřímně, by the way. Myslím si, že jenom Giant X pořád vypadají špatně a rouk taky, že to je velmi podobný tomu, co jsme měli minulý rok overall, teda minulý split overall. Ale Fnatic mě udělal mega radost. Ta hra proti G2 mě mega bavila a byla mega jako povzbuzující. Já jsem opravdu měl velkou radost za, uh, za český kluky, kteří to tam vycvakali a G2 víceméně zničili. Ano, byl tam Smolder. Vypadalo to, že se stane incident, ale když tohle pomineme, tak to byla velká, velká řacha, kterou tady Fnatic G2 dali a já hrozně doufám, že na to Fnatic navážou. Je to poměrně jednoduchý lolko, je to funkční lolko, ale je to jedno, jedno z těch lepších lolek, co jsme mohli letos vidět, takže já mám docela radost. Wait, a ty nesouhlasíš s tím, že se overall aspoň trošku zvýšila základní část kvalita, když máme... Myslím si, že je to disgusting absolutně, upřímně. Tak to, ale... to dostáváme no, ale... Jo, tak jako minulý rok jsme měli koukatelný jenom G2, nulý. jako mi se zdá i G2. Minulý rok? No, uh, split Fnatic G2 a no. uh, Heretics Vitality jako Descent. Dají jako daj, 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 daj si tam pobrat dobré věci, ale rozhodně to není ta kvalita, kterou bych, bych, si představoval. Myslím si, že to pořád není dobrý. Ale, ale hmm. já si já mluvím o tom, že to je jako zlepšení oproti Vintru, tak jsem překvapený, že nevidíš teď to, jako zlepšení oproti Vintru. Vlastně se zhoršili a BDS se zhoršili. To ti já řeknu na Vitality a Heretics. Ale je to lepší topka right? Jako ta čtyřka? Nemyslíš, že to je lepší já top jasný, čtyřka? Mně se taky víc líbí to, jak je jak tabulky, takže já jsem, já jsem zavkou v To nevím, No. Myslím si, že to je podobný. Já, jakože, jakože možná tam je zlepšení, ale není to nic, co bych vnímal silně, minimálně za sebe. Ale moží to stoprocentně, jakože je to jedno můj eye test z toho, co jsem viděl a není to nějak silný názor. Mm -hmm. Jo. jo. Za mě právě je tam z u kterých jsem se jako, nebo že jo, ta prostě ta top 4, jak to teďka máme, tak že jako tam jsou prostě hodně dobrých věcí, co se můžou odnášet, že ve Vintru, tam jsme měli na špici G2, BDS a pak už to bylo takový jako OK. Mm -hmm. Ale myslím si, že ten jako potenciál nebo ten příslep, co mají tyhle týmy, hlavně samozřejmě G2 a Fnatic jsou prostě good, ale že Heretics a Vitality actually můžou jako být uh, jako dobrý týmy, tak to je, to je dost fajn. Kde ale pak ten střed, no, tam to samozřejmě ta úroveň se klesá a nejvíc jako poražený člověk je teďka Swiffer, trenér SK Gaming, jako to je mě líto. Doufám, že mu brzo někdo pošle nějakou pomoc nebo tak něco, protože já se o něho hodně bojím teda. <laughs> jo, to je těžké, no. SK dělají hodně velký brykule, no. Tam, tam si úplně nejsem spokojený s tím výkonama. Jako možná je fakt, že jestli mluvíme o top 4, tak to může být lepší teoreticky. Ale to záleží, no. To se budeme muset dostat do těch best of serií, aby jsme to pro ně věděli. Mm -hmm. Samozřejmě přesně říkáš, ty série tak nám dají vidět víc, ale aspoň v tom zdá, se mi to zdá lepší. Uh, Fanatik měli uh, teď uh, tedy velmi dobrý týden, 3-0 týden, to je něco, co Fnatic... Uh, v poslední době nebyli úplně zvyklí, dejme tomu, v posledních letech už se dá říct. Takže tohle je samozřejmě výborná zpráva, navíc měli ten atraktivní týden, jak jsem říkal, že ho měli G2, Vitality a Giant X. Se týče českých derby tak tedy vyhráli obě, dokonce právě porazili i G2, takže tam jsou velmi dobré zprávy. Co právě ti kontentři potom té top dvojky, pokud bychom brali tedy Fnatica G2 eSports jako tu to top dvojku, která by teďka měla být nejzajímavější Heretics a Vitality, jaký z nich máte pocit? Protože já mám z Vitality pocit, že by tomu dodal aktivitu, že ten vokálnější support a možná odvážnější support, tak to hodně pozvedl a líbí se mi Trimby jak hraje, já jsem byl teda velký doubter, to je potřeba říct. Takže v tomhle ohledu, především engage supporti, teď si vybavuju především Nautila od Trimbyho, tak mě baví a vypadají tam trošku lépe a u Vitality. Tak mám radost vlastně jako podobně z Heliho, že to vypadá docela slušně, myslím si, že obou týmům tak teď prospívá support jednomu, že věřili tomu supportovi dál a druhýmu, že ho teda vyměnili. Takže týmy se mi zdají docela zábavní, docela proaktivní. Jo, já, já, já jsem byl hodně překvapený z toho, že vlastně všich, nebo spousta lidí soudila tu změnu týmu Heretics podle toho, jak na ně působilo to video. Mhm který vydali, což bylo hrozně zvláštní, protože hrozně moc lidí prostě řekla, že to bude šit jenom na základě toho, že to možná vypadalo sas, ale realita byla vždycky taková, že Perks prostě nehrál dobře už nějakou dobu a že Zvajro je top, že jo, EMEA Masters Talent. Jako taková byla realita a by prostě umí být dobrý hráč a minimálně na úrovni Kajzera, takže tam nebylo jako důvod očekávat, že ten tým by se měl zhoršit reálně od minula. Naopak, ten konec, který Heretics měli, byl tak špatný, že si myslím, že bylo skoro nemožný, aby hráli tak špatně, jako hráli ke konci mi... No, teď, teď, teď si když si vzpomínám, jak hráli Heretics, tak možná úroveň se zlepšila, to je pra pravda. <laughs> <laughs> A, ale, ale, ale jo, souhlasím s tím, že se mi líbí mega, jak hraje Trimby. Jeho trash mě udělal hroznou radost, bylo to fajn sledovat, že se prostě vrátí trash... A že to vypadá dobře, že to není prostě pěkný random, že to má smysl, že 3 ready a za mě heretik zdravou líp, než jsem čekal možná o kousek, čekal bych třeba 3-3 v tenhle moment. Myslel jsem si, že budou někde v prostředku, ale jo, je to úplně je, je to, je v pohodě, je to, je to dobrý a ta změna byla fajn a ty očekávání prostě si myslím, že byly ale nastaveny špatně od lidí. Mm -hmm. Jo, jo, to vidím asi takhle podobně, že aj... Mundr měl dost jako pěkný hry, jsem si myslím, že si je takhle i víc projevil a právě já jsem říkal, že mě jako Perks vůbec nebude chybět, tak jsem doufal, že z Vyro si neudělal ostudu, že dobře a je ještě aj, asi i nad moje očekávání, co jsem od něj měl. A taky, i když samozřejmě Vitality a Heretics pořád samozřejmě mají co zlepšovat, tak dost Zase položili ty určité základy, který třeba právě těm týmům, jako BDS, SK, KC, i vlastně Medlahonskoj, teď docela chybí a ty týmy se tam tak jako potácí a plácají se. Takže si myslím, že ten rozdíl jako je tam velký, takhle mezi tím středem a mezi tou top čtyřkou. BDS nekliká moc Adam, že jo? Tam a to to samozřejmě není jako jiný problém, co tam teďka je. A naopak MDK ti často vypadají tak jako. Uh, nespojitě, že jo, některé ty situace. Takže hodně zvláštní, ale tam čekám, že se jako hodně zvednou. Že MLK se do toho dostanou a že se přiblíží tomu, co, co hráli ve Winteru. Já doufám, protože potenciálně, kdyby BDS Mad Lions dostali blíž k té své v svojí úrovni, myslím si, že i Karamin Corp mají ten strop úplně někde jinde, tak ta úroveň celkově může jít hodně nahoru a i v porovnání s tím Vintrem může být úplně někde jinde. A doufám, že se toho dočkáme do těch playoffs, protože to by to bylo zatraceně zajímavý. My jsme loni, nebo loni, minulý split měli, že jo, série, které byly z povinnosti. Prostě jsme si je museli nějak projít a my jsme museli vidět prostě Heretic zrát, museli jsme vidět GX rád dvě série, byly to prostě poměrně zbytečné záležitosti, ale myslím si, že pokud se povede tyhle týmy zvednout, tak to může být zatraceně zajímavý. A že opravdu ten prostředek tabulky může obsahovat třeba 5-6 týmu. A že to opravdu může být hodně vyrovnaná záležitost. A doufám právě v tomhle ohledu, že se Mad Lions, BDS, Karmín Korby ještě zvednou, dotáhnou to. SK Gaming taky, tam je to taky ta samozřejmě velká divočina, ale jsou tam i ty pozitivní věci. A že Vitality a Heretics alespoň udrží tu úroveň, co mají. A mohlo by to být hodně zajímavý. Mm -hmm. Souhlasím, ten střed pak může být hodně zajímavý, ale Pojďme se ještě podívat na přeci jenom postupové cesty, pokud by Rogue a Giantex měli něco vybojovat, a možné ohrožení nebo možné riskantní cesty pro ostatní týmy. Protože Giantex a Rogue rozhodně ještě nejsou ze hry, budou tedy bojovat, dejme tomu, s Carmine Corp a Mad Lions. Giantex tak mají Rogue. Tam je ten přímý souboj. Ten tým, který tohle vyhraje, by pak ještě měl tedy bojovat o ten postup. Měl mít tu naději. Giantex mají Vitality a následně mají Heretics, to znamená, že docela těžký los, řekněme takto, z toho topu tabulky, Rogue, tak ti potom mají G2, což je samozřejmě asi playable a SK Gaming, což teoreticky může být hratelnější. To znamená, že se můžeme dostat i do situace, pokud by tedy SK Gaming dál nějak výrazně upadali, ve kterým by Rogue hráli třeba s SK opostu, protože SK tak mají G2 a Fnatic. To znamená, že pokud porazí tedy Rogue GX, tak vlastně se dostanou do somehow postupové situace, která ještě z toho může vyplynout. Tady jako jo. je, a to jsme si tady ještě řekli, že je to můj první zápas netka v pátek od pěti hodin, mm. GX a Rogue, a ještě jsme si řekli, že Giant X vypadá jako výrazně hůř než Rogue, jako Rogue pořád ještě mají docela reálný postupový scénář, když se na to tak dívám. A mm -hmm. I, i Giant X v tomhle ohledu. Uh, myslím si, že tenhle z, ale zápas bohužel pro nás je takový jediný, který můžeme brát jako ten důležitý, protože všechny ty ostatní zápasy, když se podíváš na Karmín Corp, podíváš se Mad Lions, koho hrají, tak jsou takový zápasy, kdy záleží jaká bude forma, že jo teoreticky některý můžou být hratelný, některý možná mín, takže to rozhodně těžko odhaduje ta postupová matematika, když řešíme takhle čtyři týmy, každý má tři zápasy, tak je hodně těžká, ale i z pohledu těch postupových šancí 100% ten zápas je úplně nejdůležitější a doufám, že se na něj Giant X připraví co nejlíp. No. Yep. <laughs> já si nemám moc, co bych dal, dodal, ale právě no, ještě všechno, všechno není hotový a když aspoň klapneš ty rouk, tak je to první hra ten týden, že jo? Jo. Je dost nice. Tvrdý uh, dej tvrdý odhad. Dej, no, má, no má prostě vypadl, kdo postoupí, kdo vypadne. Pocitově. Ten DX a rogue vypadnou. GX a vypadne, vypadnou. Fakt? Tak já budu odvážný a půjdu pro Rogue, Já to zkusím. Už jenom z toho důvodu, že... SK rozhodně ne nevyhrávají zápasy proti G2 a Fnatic a pokud to Rook vyhrají proti GX, tak uh, si myslím, že ten zápas může potom SK rozklepat. Taky tam jsou ty, ty základní tiebreakery, je tam jenom head to head, i když to jsou BO1 ze startu, kdyby se dostali do té stejné situace, protože to by že postupovali potom vítězové tohohle duelu, no matter what. Myslím hmm, si, že máš jenom side selekci, Jo, takže máš site hmm, si do té breaku. Jo, si právě říkám, že ty bo že musí být jako trošku... Nemůže to být jenom head to, head, to by bylo takový divný, že jo, na bo v základní části. Pamatuju si, že to bylo zamotanější. Takže, jo, uh, bude to za mě ještě zajímavý. Já myslím si, že pokud SK budou pokračovat v tom decline, který mají, tak nepostoupí. A že jim to ještě můžou urvat. Ale je to jenom pocitovka, uvidíme podle toho prvního zápasu. Ten Giant X můžou vyhrát. A potom by museli tedy Giant, uh, z Giants vypadne, vyhrát teda. z Vitality a uh, počkej, tady dopočítám, z Heretics, aspoň jeden zápas. Kdo vypadne? Uh, no, já si myslím, že by vypadly SK Gaming a Giantex v tom scénáři, co píšu. A že by pro že proklouzly, to je to, co říkám. Já říkám pro porazí Giantex, SK tak nevyhrají ani náhodou proti Fnatic a nevyhrají ani náhodou proti G2, že jo? si myslím mm. já. A pak v tom head-to-head -to -head zápase, tak máš prostě dva zápasy, kde, kde se prostě rozklepou SK, prostě pokadí postel a budou mínus. Tohle prostě nemůžu udělat Swifferovi. Jako. Ne, ne? jakože vaříš, vidí chápu, co tam vidíš, ale teda... <laughs> Je to nepravděpodobné. Já jsem si užil chvilku nebejde. zábavy. Chvilku podcastové zábavy jsem si opět užil tady. S vámi. Aspo, aspoň jednu takhle minutu máš v těch dvou hodinách skoro, že jo? Přesně, takže jsem si užil jsem si srandu a... Tak do tohle můžeš jít naplno v plize, že jo? Takže... Já půjdu, když jsme u ty Já jsem na zapomněl. Tak Fil na to intnul, Fil na ní zapomněl. GG. Já jsem měl dobře rozehraný <laughs> a byl jsem hlavně slušně jako schopný od to vyplňovat. Já jsem zapomněl, že to je v pondělí to lecko. Ne, no. Unlucky. No, tak... já to totiž vyklikám vždycky celý a pak jenom dělám změny, že jo? Já, právě ne, náhodou, protože že... vím, že ty změny potom neudělám. takže... Mi ty tak ale lepší to jen, mi vyplněný zase. Hmm. Ale lepší <laughs> se no, fucking shit, no. A tak někteří z nás jsou dementi, to mě. ne každý genius prostě. No jo, to mě ne každý je challenger prostě. Fartec umíral na rampě každý kolo, jako místo toho. Já jsem, já jsem, pokryl rampu na vertigu, jako držu bude. <laughs> no, šedá brambora, první místo, maldeš druhý, pak je tam Kea, Nikolaj, Posík, Vilmax, tady Lukas, 23 bodů, to je 1 až 7, dobrá práce oši. A pak Bekiš, Denigi, Karapax, Faliganda, takhle co vidíme. Na 8. až 11. místě, ale vás tam hodně těch 20 bodů. Já jsem to vytáhl, v neděli ze 170. místa na 19. a pak jsem zase spal na 97. No, unlucky. Ale, Ale já to... Ne, o... už... ne, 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 ani omylem, já tam najdu nějaký extrémní angly a ještě, ještě to vytáhnu. do sama nehrajete, tak rivček.cz, skočte tam, registrace kompletně zdarma, za účast minimálně dostanete odznáček. Už asi nevyhrajete, no. Co pak, co si chtěl dodat? Nevím. Demit. Tak pokračujeme <laughs> dál. Filda už nic dodat nechtěl. Další téma, tak už bude teda výbací se té klasické trajektorie, protože klasicky vždycky jedeme Masters, Challengers, LEC, a pak už většinou nemáme čas, ale dneska ho máme, protože samozřejmě Masters Challengers už jsou v playoffs. Tam vždycky máme jeden zápas na probrání, takže to je trošku něco jiného než ty postupový. No a je to momentální, a to jako nazvu asi totální shitstorm ve VCS, tedy Větnamské Lize. VCS, tak ta má problémy často. Problémy s fixováním zápasů, s kompetitivní integritou a tak dále. Já vám to zkusím nastavit na streamu, ať to vidíte co nejlépe. No a ty problémy tak se dostají do toho bodu, že máme absolutně, u, ta, u regionu, který vlastně má World kvalifikaci, tak máme absolutně bezprecedentní událost, kdy se odložil celý spring split, celý zbytek, kvůli tedy porušení kompetitivní integrity, group stage, která zůstává ty zápasy, tak prostě budou všechny cancelled. A teda i výsledky ze čtvrtka, 14. března, nejsou započítány, Spring Finals bude odloženo, Rankings tedy bude vypočítaný na základě výsledků před tím sedmým týdnem a bude taky teda použitej, aby se rozhodlo, kdo postupuje do playoff. A to jsou tedy ty oficiální informace, vydané od ligy. Ty neoficiální jsou takové, že dva až tři hráči v každém týmu byli zapojeni do matchfixingu, což je totální úlet, že jo. A to je něco, co jsme vlastně s Větnamem měli spojený už další dobu. A je to zatracená škoda. Především z toho důvodu, že Vietnam třeba na posledním světovém šampionátu byl extrémně zajímavý. Dokonce postoupil z plainů, že jo. Měl Bale, který jako druhý tým, který taky míchal těma plainama. A teď se teda dozvídáme, že ta liga je extrémní, že, že třeba více jak polovina hráčů své zápasy, že jo? To je hmm. jako něco, co se ještě nikdy, nikdy snad nestalo, ne? I v těch malých ligách. No minimálně to nikdy nebylo takhle propálený, že jo, protože přece jenom uh, je to poměrně velká liga, no. Mm -hmm. Díky tomu, že to má kvalifier na Worlds a... Není ne, to šokující, my víme, tušíme, že nějaký ten underground, že v Číně byl dokonce, že ten illegal betting LDL si má, tuším, velký problémy, že tam prostě ty bany lítají zleva doprava za ten match fixing a účastní se toho, kde kdo a někdy se posílejí čínští hráči k nám do Evropy, že do menších lig, ale že prostě celá takhle liga je jenom prostě jedna velká korupce. To je teda hodně brutální. To mě teda hodně zaskočilo celá tahle zpráva a moc nejím, co si jako o to mám vzít, nebo co si z toho mám vzít, protože když si to otevřu, že jo, tu ligu, podívám se na ty hráče, tak je tam spousta lidí, kteří si prostě pamatujeme z toho, že hráli ty mezinárodní turnaje. Je tam Levi, je tam Froggy. Neříkejme, tam... že Frog je zapojený. Neří, jako ani SLF. chvíli mi neříkejte, že Frog je zapojený. Jako jestli Frogy grýfoval na MSI, tak by to vysvětlilo spoustu věcí, že jo? No. <laughs> ale, ale jako je to, je to drsný, no. Já, já za Froggym stojím teda, mimochodem. Já mu, mu zaplatím právníka klidně. Já mu věřím hlavně. Já bych Frogy mu věřil. I, I tu největší lež bych Froggymu věřil. Pokud má Froggy jenom jednou fanouška, já jsem ten fanoušek. <laughs> nice, nice, ne je to... Je to šílený, že jo, protože těch právě těch hráčů a když už jsme dlouho výsíjez, že jo, právě kvůli tomu covidu, tak prostě museli vynechávat ty mezinárodní eventy a pak přišli, že jo, a vypadalo to zajímavě, tak uh, snad to jako ten region úplně nepoloží, no, protože by to byla velká škoda a jde vidět, že asi tady, že jo, tyhle uh, regiony nebo ligy směrem na východ, takže Riot uh, že se tam dějou věci, který Riot není schopný moc že ho, uhlídat a doufejme, že ten move nebude jako to zabít, protože je to moc těžký, ale bude to fixnout a dát nějak do pořádku, že Když samozřejmě, to je samozřejmě těžký úkol, no, když je to něco v takové škále, ale já jenom doufám, že tohle není jako nějaký nějaká předzvěst uh, rozlučky s uh, vietnamským League of Legends. No. To oni to zabijou snad ne, Riot Games po potomhle. To mě neříkej, že tohle není konec VCS. Já já nevěřím, že to není konec VCS i s tím, že jo, ti teď jo, redukují právě ty major ligy, že jo, dělají to prostě přehlednější hmm. a tak dále. Jo. Jako VCS tímhle končí. Jako aby, aby se zrušila celá Group Stage v polovině ligy, aby se to prostě škrtlo, a jako je tam 50% prostě hráčů tam, si to tam šmelí a domluvají si výsledky a sází na to všichni hromadně a <laughs> jako... To Chce no. celou restrukturalizaci prostě smazat celou tu organizaci, kdokoliv tu pořádal a dát to někomu jinému, ale to je právě ono. V tomhle ohledu si myslím, že Riot půjde tou jednodušší cestou a prostě se toho nějak zbaví, no. Myslím si, že přijdeme o spoty, přijdeme o tuhle ligu a jako částečně, když to vezmeme z tohle ohledu, je to sice smůla, ale ta komunita jako celá si za to může sama. Jestli tam prostě víc jak půlka hráčů jsou uh, matchfixři, 3, tak uh, je to zasloužený, že jo. Yes. Uh, ty říkal, Fildo, že. Uh, že, že, tě to jako zaskočil, neviděl si, jak si to máš představit, co si to máš vzít, tak já z o prostředí jsem jako přesně věděl, jakým způsobem to tam jako tak nějak bude fungovat. Uh, to prostě, je, to jsou, to budou obrovský sítě, fakt jako mnoha lidí, mnoha, mnoha zapojených yeah. ještě zvenku, mm. to bude něco úplně neskutečného. Je to, já si myslím, že to je mínus, no. A to je, je to fakt škoda, protože VCS byla fakt zajímavá liga. Já si pamatuju, jak se nám vrátili, na mezinárodní turnaje, My jsme velký očekávání, zajímavě tím míchali, někdy doručili, někdy nedoručili a poslední se tým šampionátu zrovna docela doručili, takže je to, je to fakt velká škoda. A mě to vlastně hrozně mrzí, ale na druhou stranu říkáš to úplně správně, jestli si za to můžou takhle sami, tak ať táhnou a je to, je to prostě mínus. To, z toho globálního pohledu to začíná být hrozně smutný, protože ty ligy prostě umírají a přicházíme o ně, nebo přichází o Prestige a jsou v mnoha ohledech takhle méně zajímavý, přichází o spoty na Worlds, že jo? A začíná se to opravdu brutálně všechno motat jenom okolo těch hlavních lig a tohle bude jenom další pokračování toho snižování, rozmanitosti v League of Legends, Kdy to prostě bylo vždycky krásný, že tam měli zástupce... Turci a potom Větnamci a Japonci a mm. občas z toho byly pěkný příběhy, že jako Albus Nox Luna a eventuálně to vypadá, že se dostaneme do bodu, kde to budou čtyři major ligy a, a, a Brazílie tímhle tempem, že jo. Mm. Protože prostě Brazílie má velkou komunitu, ale zbytek prostě vypadá, že eventuálně bude mínus. Možná PCS a ta masivní, že jo, struktura, co tam vznikla z a z oceání, ale Víme, že to je PCS jenom. True. True that. Tome, máš k tomu ještě něco? Nějaké nějaký ukápnutí slzičky nad Větnamem? No, jo, ta rozmanitost, to bude škoda. Zase budeme mít takový ten možnost, že máme prostě víc lepšího lolka, že jo, lepších týmů, ale jo, souhlasím, je ta rozmanitost teda bude chybit. Už mi chybí docela teďka vlastně. Uh, už teď to bude jaký divný bez těch uh, velkých uh, plek je to, takhle Je to, je, je, je to něco, ně, něco jinýho, že dá se na to podívat z toho pozitivního, nebo můžeš to brát pozitivně, takže jako, je tam jenom to nejlepší lolko a jenom ty nejlepší týmy a ty top ligy opravdu mají ten prostor vyslat pořádnou brigádu týmů yes. a uh, ta overall úroveň je vysoká, ale na tu druhou stranu nebylo to to o čem... World's Billy. Není to to, o čem je světový šampionát. Myslím si, že ta různorodost je toho součástí a že ty příběhy k tomu patří a, a bude to trošku něco jiného. no. U Ubývá nám to v průběhu těch roků a, a musíme se to takhle zvyknout. Mm. Je to tak. Velký skandál, přejdeme dál, přejdeme na skandál, teďka záleží, jestli ho chcete probírat nebo ne, protože vždycky tady toho nechávám, zvlášť, když se jedná, samozřejmě hodně přenesený měřítku, ale o kolegu, tak co teď teda rezonoval znovu, tak byl konec quickshota, kde každý si na to může udělat vlastní názor, co se týče toho, že se samozřejmě objevují hlasy, že třeba to video, který jste asi už všichni určitě viděli, víte o čem se mluví, jestli se nevíte o čem se mluví, tak je to imitace hajlování při prostě hloupým a dost neškodným vtipu, ale vyšlo ven. Uh, už docela dávno, že to vyšlo ven po vroc, uh, to Goldborg, dokonce si myslím, uh, že, že to bylo ještě takhle dělané. Pokud to nevíte, tak uh, se mrkněte na jeden z našich reelsů, který máme buď teda na Instagramu, TikToku nebo na YouTube. A uh, je to tedy konec Quickshota v Riot Games. Obrovská osobnost, jedna z těch uh, původních osobností, které tam ještě zůstávali, protože Quickshot byl součástí 11 let. Tohle by byl vlastně 12. rok, kde byl součástí nebo anebo EULCS. A lidi, někteří říkají, že to s tím nemá spojitost. Já jsem se bavil se zdroji, můžu se samozřejmě jenom já zaručit, se zdroji, kterým věřím, které jsou zevnitř, Aliceečka, a ty mi říkali, že jo, tohle je ono. I tohle mělo i za důvod to, že se už tak trošku jako stahoval z vysílání, řešilo se to a Realtimu už docela dávno oznámili, že bude končit, jenom ho to nechtěli udělat nějak násilně. I z jeho jako pro jeho právě bezpečí, v tom ohledu, že hele, my to tyka nerozmázem, neřekne, my tě vyjazujeme, protože jsi nácek, ale my prostě tě jenom mírně stáhneme, potom odstoupíš jakoby sám, že jakoby sám skončíš a bude konec. Protože Quickshot vlastně on prošel tehdy už tím takým vyhořením, že jo, nějakou dobu nebyl v lecku, pak se vrátil jako šéf komentátor, pak komentoval míň, víc, moderoval stage a tak dále, teď teda úplně mizí. No a mě zajímá taky, jestli si o tom vy něco myslíte, máte na to nějaký názor, budu vám chybět. Mě bude hrozně chybět, za mě to byl nejlepší komentátor, který v Evropě byl. Uh, myslím si, že jako obecně jeho skills, co se týče té barvitosti hlasu, té energie plus to, že on jako hodně přišel s tím stylem. Znám jména spelu každého čempiona, byl jako fakt zajímavý, nezaměnitelný a je to poslední OG tvář, ještě z Shox. Shox zůstává teď jako ta úplně totálně poslední OG tvář, pak už tam žádný nemáme, takže mě je to vlastně jako hrozně líto. Zase na druhou stranu prostě to bylo jako hloupý. Takovýhle vtip dělat, když pracuješ pro německou společnost, je, to je prostě hloupý, no. Byl to totálně neškodný ten vtip a jasně, že Quickshot nehajloval není nácek, ale to prostě je stupidita. Prostě to ne, nemáš dělat, no, to je jako jediný, co k tomu se dá jako... říct. Já si myslím, že to, no, Tomé, může jít první. Jo, tak já začnu to hlavně, co, ten, co ta absence Quickshota znamená, protože samozřejmě komentátor to byl naprosto fantastický a hlavně i to, jak on byl schopný že, posouvat ten tým těch komentátorů kolem sebe a držet úroveň vysílání. Tak jde vidět, že teď, když tam Quickshota nemáme, tak... To dost chybí Lecku, že jo, Lecko teď hodně experimentuje, že máme tam nových tváří. Některý jsou uh, prostě za mě zajímavější, některý jsou tak mocné, ale je to takový, že Lecko to teďka hodně tak vaří jako na koleni. A jeden z důvodů, proč teďka ten broadcast a to talentované obsazení je slabý, že tam prostě chybí ten quick data value, co dával tomu týmu. Takže to je velká škoda. A to, že za to dostal cancel, no, tak je to smutný, no. Je, je blbý, že se vlastně to teda dostalo vůbec uh, navenek, že jo, to video. To je stupidní. že to dal Goldborg? Co se to nebo? nedostane, nebo? panež, Goldborg, když to no, zveřejní? No, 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 to je hodně dobrá Pro oproti, otázka, no. Hm. Oproti Quickshotově je úplně zbytečný, jakože nic proti němu, já ho mám rád, ale prostě mě to sere, že za tohle bite nebude. Vyloženě, a to video je... Provokativní, nebo jakože, když to budeme prostě brát do detailu, tak on to vyprovokoval, že On řekl Quickshotovi, ať udělá tady tohle. Uh, a, a, Wait? Night? Ne, ne, okay, ne, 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 ne. Nebo mož, jako možná behind the Scenes, ale to říká sám Quickshot na tom videu. A jo, OK. Jo, on to říká jako sám. Okay, jako myslím okay. si, že a ho Goldborg, nevyprovokoval. Goodborg to jako prostě senul na Twitter, nebo... Jak se to vůbec stalo ven? Jo, myslím, že Gouldborg to senul na Twitter, no. To je crazy, ne? Jako... Pak to jako stáhl. No je to. <laughs> Je to, je to, je to... <laughs> já, jakoby, já, já, to, já to říkám, jakože nemyslím to vážně, Goldberg prostě určitě dělá dobrou práci, ale prostě proč za to bite nul bullet quick shot? Jakože je to prostě hro, hrozně směšný, přijde mě to nelogický a přijde mě to přehnaný extrémně. Mm -hmm. Same. Jako, já s tím souhlasím, ale na druhou stranu, prostě to je jako náš pohled, blbý je, že se to prostě stalo v tom Německu, no. Jo, já, já vím, je to tak, co to tam prostě pravidla hry, které tam jsou nastavený, no. Prostě jsou, jsou nastavený tímhle způsobem, no. Uh... Já hlavně, já hlavně nepobírám, že okay. Goldberg to prostě placl na ten Twitter, že jo. Jak se někdo jako, jako cítí hlavně, jak je to pocit, tady tohle, a když tam jsi potom dál prostě. A jak, jak se to vyřešilo jako s Quickshotem? Jako Quickshot mu řekl, že se, se být dospělý, a řekl jo, kámo, Hele, udělal si chybu, jsi mladý, já jsem neměl prostě dělat tady ten vtip, jako... beru to na sebe. Nebo jako. Na dru... jak to, jaký na to dru... je vůbec? Na, na druhou stranu, otázka je, jak moc byl Quick jako atačnutý na to Lecko v tenhle moment, že jo? Ty jsi to říkal, že. Oh, tam bylo nějaký to vyhoření v produktivním věku, nebo možná už ne v tolik produktivním, ale. <laughs> a... Jako každopádně si myslím, že Quickshot Quickshot to nezasáhne tak moc, jako by to mohlo zasáhnout pár let zpátky. Myslím si, že jo, jo. mentálně už je trošku někde jinde a že prostě si svoje v užil a že to nebude brát až tak drsně, ale mě to taky hrozně mrzí a myslím si, že bude extrémně chybět a že to a prostě není worf pro read, hmm. do takového člověka v tenhle jo. moment. Jo, hrozná škoda, že nemohl skončit sám v ten moment, kdy prostě chtěl což mohlo být jako reál, reálně blízko a že jako to muselo pro ně skončit jako takhle mm -hmm. uh, na základě, že jo, no, to je toho jako, uh, že teda to video jako vyšlo ven a větší ztráta je to samozřejmě pro Lecko, že jo, než pro Quickshotu Quick Quickshot bude víc než v pohodě, no, jenom bohužel jako ta jeho barvitá a skvělá kariéra komentátora má takovou, nehořkou tečku, ale prostě takové jiné, Nedobrovolný ne, konec, což je jo, což je škoda. Jo, a já zase nevím, proč, jako jestli tohle někdy někomu pomůže v životě, nebo to něco změní, ale zase prostě musím říct, že prostě nebuďte idioti a ne, prostě nedávejte tyhle věci ven, já nevím, nebo prostě to je to stejně jako nezveřejňujte prostě ty soukromý konverzace. Když něco dáte, ven, tak se zamyslete, jestli to nemůže někomu prostě ublížit, no, jako tady tím způsobem no, ale, prostě tak jo. strašně hloupý. jako, já, já, já třeba, kdybych byl konspirační teoretik, tak si, tak bych normálně řekl, že podle mě Guldborg není hloupý člověk, pokud že je hloupý, jako to mě neříkej, že to ti nedojde. že to nechceš ne, udělat jsteš, z nějakého důvodu. A to, to je nejsteš, totální konspirace, který jako nedělám, ale. Nejseš první, kdo tohle konspiraci vypustil na internet, mimochodem. Jo? No, jakože. Ale je takhle, já jako nevypouštím, já jenom říkám, že kdyby. Já to jako neříkám, jo. Řeknu to samé, co oranžový muž. Ne, no, no kde je oranžový muž, pod? Davka je Torin, ale já jo. největší stand pod Ne, Torin je nejhorší člověk na internetu, by the way. Uh, ne, hele, ne, jenom, jenom, chci říct, že jako to, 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 to mě prvně jako napadlo, ale myslím si, že prostě od mu to jenom nedošlo. Myslím si to. Já, taky myslím, já taky myslím, Jako tohle, tohle? Prostě, tohle prostě, to, to bys byl, to bys byl taková sketa, to ani nejde prostě popsat. To by jako. bylo crazy, no. Ja, to, to fakt, to fakt nejde, to bys je... byl největší všivák ve vesmíru. Je to, je, to, je to mega smutný, mega mě to mrzí. Je to prostě dnešní doba, že jo? A v tomhle oledu to možná i pro spoustu lidí je a nebo k naštvání. A... Ne, je to na hovno, ale ty pravidla myslím, tak prostě že, jsou, no. To... Myslím si, že nikdo nevyhrá. Myslím si, že nikdo nevyhrál. Yes, yes, nikdo nevy... To je právě pro na to. Pro mě to který teďka dostává víc prostoru. Právě Goldborg zničil Quickshota dá. prostě na cestě bíčem v release. I to, tohle řekl? Torin, by the way. Já mám bloklýho na Twitteru, už jsem to nezvládl mentálně. Takže, takže já mám ten... na Twitteru bloklo spoustu lidí, ale Torin tam já něco takového říkala. Jo? Nevím, jak přesně tady tuhle věc řekl, ale něco takového. Já po jeho 15. tweetu o tom, že Rekles potopil t na Akademku, jsem to už prostě mentálně neunesl a blokl jsem si Torina. Ru. Takže, takže, tak, ne, pro, jako, jako sorry, ale to mě řekněte, že Torinu v Twitter není prostě, Jenom nejhorší pláč prostě hloupýho, frustrovaného člověka nešťastného ve svém životě. Jako já ne, ne, nemůžu si pomoct, prostě. Torinův to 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 YouTube kabál? To Jurinů. Je pozdě. Torinův YouTube kanál je super, ty jako jeho obsah, podcasty, jsou hodnotní, zajímavý, super, ale jeho Twitter jako to tomu jebe ne, tam prostě má dvě, no, dvě osobnosti, jako tady tyhle... To je jiná to je, to je diskuze. To je jiná diskuze, to by ne, nemusíme dlouho. se tady do ní pouštět, Ok. No, uh, takže to je, to je ta druhá teda hlavní kontroverze, co jsem takhle chtěl uh, probrat v tomhle kontroverzním, kontroverzním týdnu. A víc už není. Víc už není, pojďme se podívat na vaše komentáře, pak si zahrajeme loldl. A jdem to zabalit. To netočí docela pozdě, zase v době, kdy to teďka točíme. Kluci jsou určitě unavení po kástu, Takže takhle samozřejmě, si vážím jejich ob obětování. Já jsem teda unavený po práci, ale to je trošku jiný druh unavy, ne mluvící. Tak uh, to taky využiju. A, a a. Jdem se podívat na vaše komentáře. Uh, mně uh, se líbil komentář, uh, že. Uh, nebo líbilo se mi, že halby tak uh, se ptal, jestli uh, sledujeme zápasy T1 Akademky a chtěl by se zeptat na náš názor na takhle jako supporta. Čas bohužel asi nemáme momentálně tolik, ale uh. Uh, jo, filo, ty máš něco takto. Máš reakci na to, nebo co? M m m jako něco málo jsem, jsem viděl a myslím si, že. Rekles za prvé není problém, myslím si, Halo. že ta botlinka je jediná věc, která dává smysl, ale teda to play je třeba mega špatný, uh, jungle nic moc a poby taky takovej střední a dohromady to prostě nefunguje. A jako Rekles si myslím, že vypadá poměrně rozpolceně. Myslím si, že Rekles není ještě stoprocentně support mentálně. A byly tam i tendence jako směřovat k těm Reklesovým AD siln silným stránkám v průběhu T1, takže um, nejsem z toho přesvědčený, ale zároveň si myslím, že Rekkles je dobrý hráč a minimálně na téhle úrovni ukázal hodně dobrýho. Mm -hmm. Já to by the way mám Stejně, já už jsem o tom vlastně tady i trošku mluvil, já jsem některý zápasy viděl, to, co řekl Filda, bych jenom zopakoval a ještě zopakuju ty tendence nebo rozšířím, byl dokonce hra, kde hrál Gina kdy jako přímo hrál AD, kdy se vyměnili například. A, a, ano, hraje hodně senu a dokáže tu hru tahat dost zajímavým způsobem. Jednou dobu byl dokonce i v top KDA, ačkoliv ty 1 byli poslední tu dobu. A, což značí právě ty tendence, že jako není občas úplně ochotný umírat pro ten tým dělat, co je potřeba občas, to taky může naznačovat, ale zase do takové hluboké analýzy bych si tolik nepouštěl. Ale co jsem chtěl dodat, tak um, určitě si jednou v rámci LCK kostreamu na to najdeme čas a na jakou hru si pustíme. Smutný ale je, že Rekles už teď nemá šanci po posledních hracích nech postoupit. Už je out. Takže, takže to je unlucky. Gomi nám napsal, že předehraným draftem ušetříš 8 až 10 minut. Zatímco běží draft, tak si dělají setupy a zatímco předtím si dělá setup, pak až draft někdo zvolil špatně runy a tady ty věci. V BO3 BO se neřeší se tam myši klávesnice, proto to nastaví před sérií, pak ti to zůstane a proto v té sérii už nejsou předehrané drafty. To je ten důvod, hmm. to je to, co jsme řešili, je to přesně tak, já jsem si to pak zjišťoval ještě u najčera, uh, Je to přesně tak, je to ten důvod toho setapování, to ušetření času. Hmm. Takže díky, my jsme se do toho minule zamotali. <laughs> jo, to, jo, to dává smysl. Takže ty ten, názory ten, se ten, stále liší. Ten, ten diff je pořád velký. Ještě nám osvětlil, že Poslouchá podcast během toho roku, mezi sériema. A píše, že zvedat na bench, do toho poslouchat, jak davka deluzionálně rozpravuje o fanatik, bych nedal. <laughs> <laughs> <Nice>. <laughs> to by, by byl uh, silový debuff, co by tam dostal na bench. Najednou minus 20 kilo z maximálky. Do. Ne, pozdravujeme, mě to udělalo hroznou radost. Uh, jak si nám psal minulý, že nás posloucháš takhle poselce, uh, protože mi to fakt jako zajímavý. Takže díky za, uh, za tohle objasnění. Uh, tak co se týče ještě zajímavého komentáře, tak si myslím, že... Nebo takhle. Co se týče komentáře k LCK, tak se se ještě ptali, jestli budeme dávat záznamy na YouTube, tak máme na to VOD kanál. Ten VOD kanál najdete v popisku, tam všechny záznamy jsou, takže tam se na ně můžete podívat. Budeme tam prostě odkládat. Pak se nám objasnili, že LOL se mění vždy ve 23.00, na to jsme pak přišli další den. Takže to bylo smutný, to bylo int. A taky jste nám doporučili e kde hádáme hráče. Tak to si dneska vyzkoušíme, proč ne. Jinak vás hodně uh, psalo, že ty a třeba lajkovali ty komentáře, že předehrané drafty nesnášíte, že se vám líbí koukat na hráče a trenéra na tím přemýšlí. Souhlasím, uh, mně se taky líbilo, byl to hezký doplněk. Byl takový to jako hezký, teď se to hraje LAN, hraje se to živě, je to prostě z arény, když jsme se na to mohli koukat, měl jsem z toho podobný vibe. Uh, jo, a taky jsme pochválili dopu a dopa napsal, my jsme, my jsme byli jako, že jo, chválíme, dopa dělá dobrou práci a dopa napsal, souhlasím s pointama ke koučům, taky jsem si nesouhlasil, uh, pak ale říkal, že by radši šel do zahraničí, než znovu second league, že by se chtěl sám i posunout, takže. R raději do zahraničí, do třetí ligy, než zůstat v davkové týmu, to no, taky chápu. Kadem, no tak to bylo zbytečný trošku, ale uh, ne, tak uh, já bych samozřejmě byl hodně smutné, kdyby nás Dopa opustila zase. My v Exile nikomu jít nebráníme za lepším, všichni talenti ať jdou, uh, ať jdou, ať se rozvíjí dál, doufám, že se všem bude dařit. Ale to patří Exile. Ale to patří Exile, přesně tak. Vylosovaný už mám vás, kteří o nás dostanete skin shard, napište nám prosím, na, nebo skinník celý, dostanete porcelánového, porcelánového panteona, napište nám prosím na socky, vylosovaný je Prokopr21, Bartoloměj Marek a Miroslav Sagan. Tak nám prosím napište na sociální sítě, já vám skíník pošlu. No a my si jdeme zahrát LOLDL a podíváme se i na e dneska. pak to balíme. To bude hodně hardcore, že tam budou jako Trašení, to dáme, hrači. to dáme, to je dobrý. Tam bude spudr, určitě. Sp je, vole, oh. je, to, je, to spudr. Spudr, by the way, míří za vítězstvím v NLC. Jenom bych chtěl spudr říct. Good. Ne, kecám v NLC. Spudr. Nikde jinde. Nikde jinde. Uh, v nějaký zajímavý lize, počkej. Spudr. To není Fennel Seeker, no, míří k vítězství. Uh, ne, já jsem, já jsem blbej, pardon, já se omlouvám. Spooder také byl druhý v základu LVP, španělské liky, v Guazones. Na druhém místě skončil Spooder uh, v základní části. Takže to je crazy, jak docela. Guazones udělali glow up, tak i Spudr udělal velký glow up. Tak jsem tady chtěl takhle pochválit. Jdeme na Loldo, Milo to byl speedrun, povedla se. čím začneme dneska? Tome, rychle. Tome, začneme s čím. Dobre, Dobre, s tím. Šup. Rumble. Rumble. Uh, nic mě napadne. O, oh, je to Jordl! Je to Jordl. A je bejde. to Jordl a je z Bendl City, wow. To je šokující, absolutně. Že zrovna Jordl z Bendl City. A ženská, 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 ženská. To je Tristana, ne? Tak je to pupy. ne, Taky mě napadá Trist. Ne, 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 milý, to milý. To je Tristana, to je Tristana, stop pro Tristana. Dívej, jasně, Nazdár! Hele, já jsem měl docela dobrý to, dobrý take, hnedka. Já zachránil den. Yes. nice. No. I could tell you what's on this scroll, but nice. then I would have to obliterate Rice. you. Rise, nice. ano. Tam je svitek, je to svitek. Yeah. Abelitka. A Pozná dávka šampiona na <laughs> <Abelitě>. <laughs> Já to zvětším pro vás všechny, co to sledujete. Já to dám, hele. Fildo, já to zvládnu. Je to samozřejmě Orn. Ne, dal jsem Trindamera, hotovo. Let's go, baby. Uh, emoji. Uh, what champion? Smoke, tak to je Graves? To může být Akali? Akali je dobrý typ. Nice, tak to bylo. Jo. Jú. To bylo easy. Zase Akali? U. OK, tak to byla Akali. Jo. jo. Byl tam pak oh. i Gwen. Důle... Mm, není to Gwen? Ne? Vyspěcháte, to... nějak hrozně, já ještě ani nebyl. Uh, ne. Není to sena? Není... sena? Sena, která? Není to Duše? Tady tohle. Není to sena nebo trash nebo něco? Tak se Na ne? nad tím kolorským. Jo, tom, kolorským. To, no, to nějaký tady, modrý skin takhle. Do modra minimálně má ty plameny nebo co to je. Ty, ty, no, ty, dušový závoje. Tak já nevím, mě bys tohle prostě napadla. Tak můžu zkusit tu senu? Můžeš. Já může zkusím. Tě, jako... Ne, není to sena. sena ale neví, zkriči, že to je sena. nevidím jako ve kterým skinu. Hmm se na to není. Uh, není to Kain ještě jako Blue Red, nějak rozdělený duše, nějaká blbost? Jako ne, no, ale a? já jsem teda hodně ztracený, se přiznám. Jsem. A taky, já, já jsem byl... to sám minus. Tak, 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 já jdu klikat čempi, co si myslím a zkusím na to přijít. Kain to není. pak um, ti napadla Kindred ještě. Tato ale vím, taky nebude. To já jsem to typl. Ještě trash mi napadl ze souly. Ok, tak, jsem... tak, co to je, tak co to je? Já jsem to typl na sedmý pokus. No a? Je to Kalista. Kalista, jasně, hm? jo. Not na sedmý pokus, ale to teda bylo hodně. A jo, tak to je, to je hmm. ta, uh, ne Marauder, ne? To je, je, to, to je ta... championship. championship. championship, jo. Hm. To v nejškodě, mě napalo, říkali, to má modrý skin, no. Z anglu, ty vole, to bylo těžký. Hmm. Dává to smysl, a ty vole. Oh, well. No, tak to bylo takový těžký, tak se potom podívat na eSportl, Teda. Ty logo. Tak. Já no, my si vybereme ligu. Hele, tak, uh. tak, tak, dáme lecko? Prostě lecko. Dáme Worlds. Asi jo. Dáme lecko, začneme leckem. Proč ne Worlds? Tak jo, tak dáme, aha. Jo, tak začneme, tak my jsme byli zlí na Patrika, tak začneme Paťou. Uvidíme. je to Čech, hele, dívej, máme Čecha dneska. Aha. Je mu 23. Aha. A je mu 23, tak to je... Tak spálně. Tak to je Karzík, ne? Karzíkově je 23. A kolik má Huma? Eee, uh, má ne, tak Karzi má 21, tak... Boje. Huma to... Jo, mě, ale Huma teďka slavil ty 24, že jo? Proto mě to zmátlo. Mara je starší asi, no. Aha. Jo. To být tak Karzy. to nebylo updated, ne, je to, je to Huma, je to, Huma, to špatně. Hmm. Protože Huma chodil mým spolu s mým bývalým spoluhráčem do třídy. Jo. Uh, no, uh Unlucky, no. Tak, tak World teda ještě, to máme je za... ještě World A nabodeme všechny? Já nevím, máme možná čas, takže se bude lehký. <laughs> okay. Ko koho zajímají hráči v LCK, dáme World. LCK musíme dáme dát. Fakera. Dáme fakera, koho zajímají hráči v LCK, dáme fakera. uh, my, <laughs> Midla Midlař je mladší než 27. KD <laughs> je Tam jsou iStaty, staty, to si určitě pamatuješ. Kolik měl kdo KD je damage procent. Jo, lepší KD než má faker na World? Má víc solo killů. Víc solo killů? Ještě, mid midlej, A je tak číňan, We, tak... Kom, musí být číněn, komu, se, komu se dařilo z čínských to, midlejnder. Tak scoutovi? LNG vypadá docela fresh, že jo? Byl scout. No. A co nějaký Caps? Ne, já jsem idiot, ne? mně nedošlo... Já, já jsem viděl, že je scout Korec, ale já myslel, že to je to jako tým, ale jsem prostě debil. Já dávám Capse. Mm. Tak Je jediný, kdo to může být. Nežící. Je to Caps, actually. <laughs> jo? Je to Caps? <laughs> OK. Tak, crazy. Caps měl 33 solo, kill. solo kill. Jako kde je vole je měl 33 solo kill? Jako v solo, solo kill? Solo všech, všech worlds solo kill. Jo, všech tak. worlds. Jo, OK. Tak jo. Damage. Ty Tyhle, jo. Caps je lepší než Faker. Má lepší KDA, víc goldu a víc solo kill. Potvrzeno. Crazy. A potřeboval na to menší věk. Já, já dám LCK ještě, mě to zajímá hrozně, jestli tam bude nějaký tak dobře, Ale neznamen. dej burdola, dej burdola, ale. <laughs> tak já, budu <laughs> <já> dávám burdola. <laughs> já budu teď jenom blbě Hele, je to korec, tak to je dobrý, tak to už vím. To plane. To plane. Tak počkej, a... je starší. Někdo lepší než burdol. Duran. Hmm, kolik jich tam no je? Nedáme. Tak to bude, to bude Dudu. jako, <laughs> <laughs> myslíš Dindina nebo Dudu Jako? Ne, Dudu Dudua. <laughs> já, dávám, já dávám kína. Uh, je to keen, vole, na druhý pokus jsem to dal. Ty jo, ty jo. <laughs> Víš pro... To proč? Je random. Já jsem to, jsem LCK expert, vole, tak jsem to dal na druhý <laughs> jo, jo. pokus. <laughs> Ameriku ještě. Tak jo, to, Počkej, ale jsou tam staří to, když dáš, L, tak dáme LCS. No tak já nevím, já dám, dám Darshan a není tam Darshan, tak... Tam není Daršan? A není Darshan? A je tam Zion Spartan? No, Protože no, ty jsi mi dal Zion Spartan. Ne, ne ale, ale jeho učitelka mu říká Zion Spartan. No není tam Je Tam třeba Bolulu. Tak dáme Bolula, tak dáme Bolula. Tam je hrozně málo těch hráčů. No však to jsou momentálně jenom, ne? To je skem. Ne, to je vole právě starý. Jo. Jsou tam a není tam Bjergsen ani. A, ne, to, tam, jsou hráči z téhle sezóny, ne? Nebo z minulé. Ale Bolulu je z minulé, nebo to, to, je recentní. Tak to je minulá sezóna. Z minulou sezónu. Hele, je to starší hráč. Tak na. nám... Jo, to jestli to píše, já jsem dement. je to Jensen třeba. Jo, tak asi... Tak není. Ne, tak není, ok, já jsem dal APA, jako druhou. Uh, já k MNS se dávám, já nevím. A co Jojo? Já vždycky... To Jojo? Je to korec, je to, je to Jojo. To je Jojo, je to korec. A jak to, že není korec? Je korec. Kanadán, what the fuck? No jo, no tak jo, ale jo, je mladý navíc. A teď on umí korejsky, on mohl jít do SK Prey, měl nabídku. Do sandboxu nebo kam to měl nabídku. Kanadán. no a co? já umím to taky. No, chtěl jsem říct, že umím španělsky a neumím moc dobře. Neumím španělsky do slova. A je to čouknul a místo, se to, přiznal, tak jsi mě nabejtil do tohohle. Kdo ještě korejský midlaner v, v LSI? Se vůbec nevím takhle. MNS, Vykla. Tak Vykla to bude. Tam byl. Ne, tak není to Vykla. Vykla je mladý. Perserker je AD. Quad tam byl. Tak Quad to bude, ten je starý, ne? Teda quit Quid. Quid je starý, ne? Quit to taky není, actually. Není. to taky není. Já to nevím, e, kolik tam je těch korejců, ale na midu. Korejský midlaner. No. Ela. liga, no. Ne, Ela je Austral, navíc je support. Aila není. Ty vole. Gory? Jo, Gory je taky starý, to je Gory, je to Gory. Je, já jsem na něj zapomněl, protože tam nejsou Golden Guardians. Ne. Já jsem taky zapomněl. No co vám chybí, Čína ještě. To by byla p- ty vole, no, tak dobře, ale, ale dáváme první Milky Way. Dobře. Tak už bude hodně hráč. To, no. To není, není Milky Way. To není Milky Way. Není tam mlečná draha na Kindle. Já jsem dal Makea omylem. Tak Makeo. A vím, že to je Číňan ten hráč. Je to Číňan? Let's go. <laughs> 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 je to Číňan mladší 25 let. Ale může být mega pain. Tak já dávám Bina. A není to Sapporo, Okay, Bin? Gigabin? Máme roli, aspoň nemáme. Tak, uh... tak já dám Jaga... tak uh, nějaký Marksman. Není to oši. mi, ty, tak uh, Ježíši ježiši, já nevím, tak... I LWX. Marksman. Tak Galu dáme, OK. Je to Marksman. Tak je jo. to Marksman. Tak také jenom stačí proklikat všechny Marksmeny, protože my nemáme zkušení <laughs> vůbec. <laughs> tak já dám Galu. Ale... Ne, není to Gala, ale má, hoši má 22 let, víme, že má 22 let. Okay. <laughs> ale má horší KDA než, než, než Gala a lepší než LWX. <laughs> já absolutně nevím, co to tady... je. Ale má víc damage než. já <laughs> <laughs> hey, když se Dímám na ty jména, tak tam by prostě mohli dát random fotku random bych abych tomu věřil. Třeba ZikuiYui, Jo, no, tak... To vidím prvně. A není to, to, nej to, to on? Jo, to by mohl být on. Ne, má. Ne, David. Ale Až na to, že má error. age error, ty To je over, můžeme to vzdát, už. Ne, můžeme ne, vole. víme, že to je botlaner z Číny a že mu 22, vole, to máme víš, to hodně. A je prostě botlaner. Co, a bejčuan. co bej, Bejčuan? Co Bejčuan je jungler, kdo a je bejču, Bejčuan? To není. Hráču error. Marksman. Já prosím, klikám, asum. Teď vy ne. nevíte, kdo, do, do, kdo je prostě Jasně to nevím. Marksman, ale. A, ale tak já už klikám. A to to Jackie no. Love. Let's go. Wait, no, ty jsi, tak vidíš, tak je to známý Marksman. No, let's go, Jackie. A to re, jako reálně nejde, nejde vyloženě z ničeho odhadnout. Jako, Tome, jak, to, mě... jak jsi to uhodl? Se prostě jsi vzpomněl na to, že existuje Jackie Love. Jako. Ne, ne, ne. Ne, to věděl, že Jackie Love má víc než 30,5 damage percentage svého týmu, že jo? jdu kdo, jako. kde hraje Zikui <laughs> a jak... už jste hej, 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 tři k tomu ještě, to je strašný. Tak jo, ale, ale, máme to, uhodli jsme všechny hráče. Máme to za sebou. Máme to za sebou, <sutí> tak jo, jdeme rádi, jdeme se rozloučit. Mějte se krásně, ne počkej, to musí nejde hráči Ty voleš, teď je to náhradník, a předtím hrál v Absolute Legends no, 2023 Summer. Trajnová složení. To je příšerný. To je, to je jako... Díky ne, je, za nebyla, doporučení eSportlu, už se na to nikdy nepodíváme. <sutí> Ne, byla to, byla to prděl, ale asi tam to úplně nebude fungovat. Ale doporuč tam klidně ještě něco dalšího. My jsme minule malovali, tak když tak můžeme malovat. A ať si to vždycky takhle na závěr uzavřeme hezky. Mějte se krásně. Příště z díl Rivčeku. Doufám, že se tady zase sejdeme. A ať se vám daří. Příště tak budeme mít dohrnou základní část Lecka. Budeme mít před Svitavama, budeme mít dohraný Challengers. Skoro, možná, uvidíme, jak to budeme stíhat. No finálku asi ve čtvrtek, co? Challengers. I když vlastně to by se mohli chystat s tak to bude možná jindy. Hmm, já normálně nevím. Ale finál finále je ve čtvrtek teďka. Finále to teď už. A tak jsem trouba, omlouvám se. Jo, mě to přeskočilo. Já myslel, že, že bude jako teďka jeden zápas, že jeden bude jako dva za sebou, že bude jeden zápas a bude druhý zápas další týden. No? Bude finále Challengers ve Světovách, až je to není oznámený. <laughs> <Hell je>. Real. <laughs> tak, tak budeme vědět o dohrných Challengers a podíváme se na, nějaké nějaký zajímavosti. Bude to volnější díl, tak vymyslíme nějaký zajímavý téma, nějaký speciální stý dílný téma. Mějte se krásně, co vám daří.